Takže čus lidi, já jsem Jirka Zranas u dalšího videa. Opět stojím venku, než začne pršet, protože se začíná trošku už zase začínají být černý mraky. Takže jdu ven na chvíli, no, než začne lejt. Takže zdravím Verču do videa. Zdravím Jakuba Zápotočního a toho borce Alfonze. Nezapomněl jsem to. A občas zapomínám jména fanoušů, který chtějí pozdravit ve videích. Zapomněl jsem to hodněkrát, ale teďka na to nezapomínám, protože už jsem si to zapamatoval, protože to mám zapsaný v telefonu, koho mám pozdravit, takže je výhoda mít poznámkomat. A máte tam napsáno, koho mám pozdravit a koho ne, takže pohodička. Ale dneska chci mluvit o tom, prostě co se všechno ve videích změní. Jako, změní se toho hodně. Jako s kámošem chystáme plno nových jako videí. A chystáme plno nových akcí. Hlavně chystáme prostě srazy s fanouškama. Což jako, ten kdo to video neviděl, tak neví. A ten kdo to video viděl, tak ví. Ale jako čím víc lidí přijde, tím líp pro nás, takže jako uvidíme podle toho, jestli dorazí ten kolega z toho Děčína nebo ne. Takže chceme merch dělat. Takže pokud mu do toho něco nevleze, ale doufám, že ne, ty vole, takže bylo by to super, no, kdyby mu do toho něco nevlezlo, až by přijel. Aby jsme ten merch mohli konečně udělat po těch letech. Minulý rok, když jsme to chtěli dělat, ten merch, tak mu do toho něco vlezlo, takže nemohu dorazit. Ale prostě jako ten jeho šéf jim ještě prostě ty šichty neřek nebo nenapsal, protože má na to dost času. Takže kolega mi dá vidět, jestli dorazí nebo ne. Pokud by dorazil, tak bychom ten merch jeli hned zařízovat, protože nám na to merči hodně, hodně, ale hodně záleží. Ale nechceme prostě fanoušky zklamat, no. Prostě uděláme 10 kusů triček, 10 kusů mikin, 10 kusů náramků, 10 kusů prostě všeho. Ale týpek chce za kus kilo, takže je to top. Takže já si myslím, že jako nám ten merch bude vydělávat a hlavně, co potřebujeme ještě zařizovat, tak je prostě místnost na oblečení, na studio a prostě, aby jsme mohli už jako začít pomalinku vydělávat money z toho všeho, co my budeme mít. Ale jako psal nám, vole, borec, na co potřebujeme studio, vole, že prý bude hezky, vole, a že prý máme být venku, vole, ty kokot, kámo, jako správný youtuber potřebuje prostě na streamování, vole, studio. Asi jak mám točit videa, vole, kde to mám střídat venku, seš normální, ty vole. Takže tady to jsme neuposlechli, ale prostě to studio uděláme. Protože nám na tom studiu prostě mega hodně záleží. Ale hlavně nám záleží na fanouškách. Nechceme prostě fanoušky ztratit. Takže jako za každý odběr, co nám lidi dáte, tak nám to hrozně moc pomůže. A máme 239 odběratelů, měli jsme 240, zase to kleslo.
Nevím proč. Židi jsou v píči. A ty hejty, co jsem u toho videa měl, tak já to ani neřeším, já to mám v těli nějaký hejty. Jako já měl už od začátku hejtry, takže jako já jsem se na tohle zvyknul. Správný youtuber se na hejtry musí zvykat. A Krebus taky ze začátku měl hejtry. A teď? Kolik má lidí? Flygun, ten má jenom hejtry, ten nemá žádný fanoušky. Ale my máme pro fanoušků úžasných. Tím dalším je zdravím, ty úžasný fan za ty léto, co, s tím, co se mnou jste. Takže asi tak, no. Takže když tady dáme 322 odběratelů, tak bude se všema lidma, co jsme určitě natáčeli nebo natáčej, tak bude mega hodně velký speciál. A pokud, by bylo vedro, tak jsem to udělal nějakou balšině. Ahoj. Čus. Takže asi tak, no. Ale uvidíme prostě, jako zatím máme 239 odběratelů. Ono to je klesá, stoupá a prostě nevíme, jako, co máme dělat, ty vole. Což jako natáčet, ty vole, pro lidi. Jako my se lidi snažíme, jako prostě makáme na to. Ale prostě nemáme peníze na vybavení, prostě bychom měli kvalitní videa. Lepší videa, aby jsme měli monitory, aby jsme měli všechno. Prostě stojí to peníze všechno, ale my ty peníze nemáme. Protože máme málo odběratelů a prostě YouTube nám ještě neplatí nic, ale doufám, že bude platit z reklam. Bych chtěl domluvit reklamu s A3 Sportem. A aby prostě A3 Sport nám dělal prostě reklamu. Protože od A3 Sportu, jako by to bylo super. Možná od CZ.cz udělat prostě s nima domluvenou reklamu, placenou. A když to bude na A3 Sport reklama, tak si myslím, že prostě to bude super. Protože jako ty videa aspoň za něco budou stát, no, když to bude reklama, to je s těma věcma. Takže jako myslím si, že to bude super, no, takže doufám, že už to bude nám stoupat nahoru. A nebudu na tom stejně jak Agrelu ze začátku. Jako, fakt už je to takový blbý, no. Hej, a tři sporta, potřebuji nový boty. Utrhla se mi karnička. Kurva. Takže asi tak, no. Kurva, no hejzlu. Jsem rozpadný boty, potřebuji nový. Takže jo, lidi, dávajte odběry, lajky, komentáře a zanechte si blbý komentáře pro sebe. A prostě dáme vám víc informací vidět dopředu tady na tom kanále, aby jsme věděli jako s kým máme počítat a s kým ne, no. Takže uvidíme, takže dávajte odběry a čus.